Takže ahoj lidi, já vás vítám u tohle videa a toto video bude zaměřené na dvě věci. Jak vytvořit intro a informačka. Takže jdeme na to, jak vytvořit intro. Nejdřív vám ho pustím pro Jahodu a pak dáte a Jahodo, jestli se na to díváš, tak jsi dobrý a to posílám pro tebe. Napiš mi na Skypeu, to je tvoje intro. Tak jak jste viděli lidi, tak to je Jahodovo intro. Hnedka pak mu to pošlu a teďka jak na to. Na Google napište www.youtube.com. I hned vás to přesune na YouTube. Pak napíšete Velosofii. A tady budete mít, dáte videa, tady takový to modrý s Včkem. A tady to, co jsem dělal, je 16. Takže jdeme na 16. Jdeme na 16. 6, 11, 16. A tady je, vidíte to intro. Akorát já jsem ho měl upravený. Vidíte your name, ale tam jsem odpravil na your name. Uděláte, zastavíme to, jinak to půjde dál. Dáte zobrazit více, dáte download. Pak tady vás to přesně na velosofii.com. Dáme ne. A tady půjdete dolů a tady dáte download. I hned vás to přesně taky na to subscribe and follow. Ne, to nemusíte, ale dejte link. Počkáte, co to je? No a počkáte 30 sekund, pak si vám tady načte download. Já to jenom ukážu. Já už to mám stáhlý, takže nepotřebuju. A pokud se ptáte, jak jsem udělal to moje intro, tak to jsem stáhl na úlož.